Sí, vamos a ver, hombre. ¡Curva! No prosím! Ty pičo, kolik ještě má? Drsňáci! Ale jenom handicapů! Handicapoví drsňáci! Kurva, co to je? Chcípavky! Jsme chcípavky! Chcípavky! Co říkáš? Ty vole, to je dobrá prasečina. Ty vole. Ty vole. Už nechci slyšet slovo handicap. Ty vole. Tak jo, ještě, neručky, jo tak. Ještě, kousek. Jedna! Tak nebo říkáš, ty tu žlutou svině. Perfektní, yes, vole, yes! Perfektní. Je to borec. Je to pašák, ty vole, dobrá práce. Tak pojď. Marketka byla v pohodě. Protože to je fakt lehký kousek, holky. No tak pojď. Pojď. Pěkně, už jenom kousíček. Pěkně, dobrá práce. Tak ale už poslední. Nepůjdeme jeden handicap, no tak, nepůjdeme ho. Jenom kousek. Jen, jen. Silná holka, ty vole, to by to neřekla, jak silná. Pojď. Tak jde. Ty vole, dobře, dobře. Neudělá, jo, bez handicapu. Bez handicapu. Yes, yes, konečně, vole. Je... Jdu bez handicapu. To je prostě ono! Tak jdeme do prdele.